Žena, pozitivní, usměvavá, přemýšlivá. Možná, když jako věci nejdou podle... Když si něco naplánu a pak věci nejdou podle plánu, tak to vždycky jako... To jako nedávám, ale zase mě to vždycky naučí nějak spoustu jako věcí, to nějak nebrat tak vážně a uvědomit si, že vlastně to je úplně jinak a úplně jako v pohodě, takže takový to jako neplánovat ty věci možná, na to jsem jako... To se vlastně jako nějak učím. Krajní avokáda. Už je to celo. Nevím, jestli bych se neměla nějak brzo někde odvázat. Ale myslím si, že někdy asi bydlej rok v zimě, no, když jsem se vrátila z turnaju a vlastně jsem měla volno. A jak to vypadalo? No, jako já, když se odvážu, tak to pořád jako zase není až takový, takže jako nevím, nelezu někde po autech nebo tak. Ale chodím třeba ráda si za tancu. To je super. Jako, já si myslím, že my Češi jsme takový jako takový zároveň jako odvážný, jak jsme prostě z té malé země a vlastně jako máme tu svoji zemi jako rádi, nebo já teda mám na tu naši zemi ráda a jsem taková hodně jako že prostě tu naši zemi mám ráda, ale nevím, jestli bych dokázal, fakt to je otázka, kterou jako vůbec nedokážu asi zodpovědět. Mně občas přijde jenom to, že ten gol dělá, tak je to občas takový risk, protože vlastně člověk, když jede na ty turné, tak jako on úplně neví, jestli zrovna bude hrát dobře nebo špatně, jestli se vydělá nebo nevydělá, takže si myslím, že jakoby celý ten sport, co dělám, je pro mě takový, takový risk a někdy se cítím jak na horský dráze, ale hrozně moc věcí mě to jako učí, no. Tak to nevím. Možná, jo, možná bych si chtěla pořídit nějaký svůj byt někde, nebo prostě mít nějaký, nebo jako koupit si jako byt, mít svůj jako byt, no. Ne. Koupila jsem si bubínek a tím to tak končí. Ani na ten bubínek neumím hrát. Ale bylo by to fajn. Tak třeba někdy do budoucna. Nevím. Myslím si, že se znovu jako narodím. Možná a nebo... Nevím. A nebo že moje duše bude někde chvíli lítat a pak se někam vrátí. Jako nějaká forma, no. To asi v to věřím. Posmrtný život. Milionáře hraju na mobilu, když se hodně nudím v letadle. Že jsem asi dost normální, jsem jako holka. Nebo holka, žena. Jsem taková jako normální žena. Že mám ráda život a no, že mám prostě ráda život a mám ráda lidi. Tak občas je to trénink, to je dost, jako to se prostě občas stane, protože člověk je na tréninku každý den, takže někdy se člověku jako do toho nechce, ale potom, když to jako se tím projde, tak to má o to větší radost. Občas, ale většinou je to spojený s menstruací. Kdyby byly všechny bytosti šťastné.